Když se řekne vepřové, každému Stonavákovi se vybaví prasátka na farmě Stonava a v neposlední řadě také hody, kterými jsou místním podnikatelem doplňovány různé obecní akce. Není snad nikoho, kdo by neochutnal zabíjačkovou polévku, prejt či jitrnice, kterými farma Stonava hostí například účastníky dožínek, prosincového slavnostního rozsvícení vánočního stromu nebo dalších kulturně společenských akcí. V poslední době se ovšem obcí začala šířit zpráva, že farma, která zaměstnává více jak 50 převážně místních občanů, končí, likviduje chov. Slyšel jsem takovou fámu, zlí jazykové tvrdí, že končíme, že to všechno rozpouštíme. Skutečnost je ovšem taková, že jsme se rozhodli, že budeme repopulovat celý chov na farmě Stonava. Vznik stonavské farmy je datován na rok 1972. Původní společný družstevní podnik byl postupně přetransformován na středisko živočišné výroby, a to u státního statku Karviná. Po privatizaci v 90. letech majitel farmy začal postupně rekonstruovat a modernizovat chov prasat, za což získal mnoho významných ocenění. Farma Stonava se začlenila mezi špičkové chovy, a to nejen v České republice, ale v celé Evropské unii. A protože se chce na předních příčkách udržet i v budoucnu, rozhodli se na farmě k již zmíněné repopulaci chovu. Repopulace to znamená, že musíme vyměnit chovný materiál, chovné prasata, prasničky, nahradit jiným. To znamená, že postupně, jak se budou prasit prasnice, postupně půjdou na jatka, ale samozřejmě selatka budou dál vychovávány, dál vykrmovány, až dosáhnou svojí jatečné váhy a půjdou na jatka. Poslední prasátko by mělo farmu opustit během listopadu. Poté je potřeba důkladně připravit zázemí pro nový chov. Musí se provést závěrečná očista, dezinfekce, vyfogování všech prostor. 2 měsíce musí být pauza, to znamená, ty prostory si musí odpočinout od různých možných patogenů, od možných chřipkových, plicních onemocnění a tak dál. A teprve potom, až za 2 měsíce, se můžou naskladňovat nové prasata. Během této 2měsíční doby nesmí nikdo do prostor určených pro chov vstoupit. Nových zhruba 350 prasniček by se mělo na farmě objevit v únoru. Uvažujeme o buď české PIC, nebo o Genoservice, nebo Dan Breed, to znamená, je to dánské plemeno vysoce užitkové. Rozdíl v stávajícím stádu a tím novým je asi nárůst užitkovosti o necelých 30%. Je pravda, že loni jsme měli rekordní počet odstavených selat na prasnici, až 25,5 selete. To tu na farmě nebylo. Ale můžu říct, že ty chovy, které už repopulovaly v republice, mají teď 30 až 32 selat na prasnici. To znamená, je to enormní nárůst užitkovosti prasnic. A proto jsme se rozhodli, že půjdeme do té repopulace a využijeme dotačního titulu, který Ministerstvo zemědělství poskytuje, a pomocí toho dotačního titulu bychom mohli pořídit nové základní stádo. Svůj chov zatím v republice repopulovalo díky dotačnímu titulu asi 30 firem. Stonavská farma nechce zůstat pozadu. Jejím cílem je nejen udržet současný trend v chovu prasat, ale být na špici.